Takže čau čau lidi, já vás zdravím u mého nového videa ze série Easter Egg a dneska vám chci ukázat takovej malej a bude to svítící strom. Mani, koukněte, jak tady svítí, jo? Přitom je úplná tma a jediný strom tady prostě svítí. Wow, úplně svítící strom, takovej zlatej svítící strom, lidi. To bude takový kratší video, takže, no proto to, no. Ale prostě tady vidíte svítící strom, toto video bude trvat hodně málo, takže omlouvám se, že jsem dlouho nenatáčel, protože zase mi do toho lezla škola a víte co, no prostě tady svítící strom. Jenom jsem si řekl, že vám ukážu svítící stromek, abych taky natočil nějaký video po dlouhé době, tak vám jenom udělám tuto krátký video. OK. Jo, a ještě kde se to nachází na mapě. Na mapě se to nachází přímo úplně tady nahoře. Tady nahoře se to nachází tady. Tady se to přímo nachází tady nahoře. A musíte tam být jenom v noci, protože ve dne vůbec nesvítí. Je to tady u vlaku a tady u dálnice. Čekejte. Asi jenom tady vemu jídlo. Ty vole. No tak nic, no. A prostě svítí si strom, jak něco. Tady svítí si strom, OK, takže to už jste viděli. Ještě na památku si dáme tady selfiečko. Selfiečko, tady je svítící strom. Takhle se otočím. Tam si... Ano. Tam si ze svítícím stromem selfiečko. Tak, třeba takto. Počkej, jak bude. Bude kecat. Mně se líbí vždycky, jak ten Franklin kecá. Počkej. Počkej. Tak ona si kecat nebude. Jo, už kecal. Ne, tak nekecal. No, ta jedno, selfiečko. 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 Už nechci. Jo, takže toto bude takový kratší video. Další video natočím nevím kdy, ale omlouvám se, když to natočím někdy pozdě. OK, tak z tuto videa by už to stačilo, se s váma rozloučím. Do dalšího videa se uvidíme a čau. Čau čau. Čau čau. Počkej, ještě tady ze spoda vám ukážu ten strom. Kde je? Je tady. Vylez tam. Tady je ze spoda ten strom. Ty vole, já nevím, proč ten strom je v takové blbé pozici. Když vy furt prostě padáte. Tam je ten strom, za tím stromem. Typy, triky, jak chodí do kopce, to už jsem vám ukazoval, koukněte se na... Ty vole! Lidi, já se asi rozloučím, protože to nemá vůbec cenu. Čau. Čus, bus, auto, bus. Čus, bus, auto, bus. Čau! Ciao, ciao!